3, 2, 1, break it down. Jdeme na to, hoši, dej ten Trollbox. Hoši, hráli jsme první verzi. Jo, hráli jsme ji s Fastou, já myslím, že tam byl Botman a teďko nevím kdo. Ale teď seš tady Máro ty. Teď seš tady Máro ty, je to napsáno pro Marvexe a Cukyho, vole. A Kexcrew, tak jako zbytek Kexcrew jsem nesehnal. Bohužel Kexcrew jsem nesehnal, sehnal jsem jenom Cukyho a Marvexe, ale jdeme na to, pánové, jdeme na to. Kdybyste nevěděli, tak Fastě je vrchní ochutnáváš pro Kexcrew momentálně. Jo, on je takový tester, vole, on všechno vyzkouší. Fastě je takzvaný podáváš hranolek. Je to tak, ale čus lidi, já vás zdravím mu dalšího videa. Dneska je tady se mnou Fastě a Marvex a máme tady Trollbox, pánové. Čau. Ahoj. A pozor, ten týpek se snažil využívat neviditelné platformy předtím a moc mu to nešlo. Tak uvidíme, jestli teď ta druhá mapa bude lepší. Mám hovor, mě napíču. Jo, díky kluci. Je to uspaný. Už ne. Někomu někdo volá, jakoby. Fastě, vyřeš to. Jo. Nepůjde. Kámo, já se já jsem tady, ale. Co jsem našel? No. Jak jsem couval? I tudy. Aha, takže já jsem byl vojebán. Možná, kdybychom do sebe nevolali, tak by bylo dobrý. Možná. Mám to. Jak ses tam dostal? Tam je neviditelná věc. Proklouznu se. A je jo? Já ale je viditelná. Ahoj. Je viditelná, když couváš. Jo, takhle. No on právě zkoušel ty neviditelný ty předtím. A moc mu to jako nešlo. Debro! Ty pičo, fás, jo. To asi nepůjde, ne? Zkus to, ještě. A zkus to pozadu. Když to zkusíš pozadu, Fast, jo. Aha. Tady! Pacha, Máro. Ty vole. On tej... Fast, jo, vole. Takhle musíš. Dík. Takhle jsem říkal, že jo. Takhle musíte, kluci. Fast, jo, můžeš ještě trochu? Ty vidím další. Hej, jo. Oba jsme letěli. Já mám sílu. Ne. Já mám sílu, tu mám sílu. Já mám Oči, prosím vás, naměřte to na ten loop, nebo co to tam je, vole. Yes, ano, přesně. Kurva. Ahoj. Já. Taky si, Fast, jo? Děkuju. Já se to ještě nedal sám, kámo, tohle. Jak kudy tudy? Do tý... Počkej, nemáš skákat do té trubky? Jo, do té trubky, Máro, co blbneš? Jo, tam nedolí. Kámo, tak jak? Uchu, tak ten klub mě deprimuje. A dost. Mára, jsem to tam... nespat tady. Já jsem to... Kurva, já to musím celý znova. Fast, já tě strčím, nebo... Dej mi. Nebo ne. Ne, kluci. No. Fast, jo? No. Mohl bych mi pomoct? Já se nemůžu pohnout ani moment. Já si myslím, že tady jsi úplně vajzlu, jako... Jakože jině nepomůžu. Počkej, Mára se tam staknul, jste bro. Jo, ale brutálně. Kámo, jak jsi to vyjel, ty vole, Fast, jo? Tohle je docela jakoby... A nechceš tady pozadu, Cuky? To by možná mohlo pomoct, Máro. Ale chci to zkusit ještě jednou, počkej. Strč do mě, Máro. Strčím. Jako, ty pičo. Aha, tak pozadu to je cesta, vole. Pozadu to prej dává smysl. A co to zkusit pozadu i tady, vole, a vlítnout do té trubky? Víš, jak to myslím, Máro? Nevím, je to celkem teský. Jo, to byl ten celkem teský skill, nebo ten celkem teský Trollbox. Kurva! Já myslel, Máro, do té trubky, že zkusíš vyskočit, tuli, víš? Tuli. Popáříme se a jdem. Tak jo. Kámo, a co když vyjedeš jenom ty na ten kontejner a tam bude nějaká neviditelná píčovina? Já zkouším jako... Kurva. Nejde to. Pozadu ne. Už to popředu? Popředu ne. Ale když trknem dva, tak to jde. Okay. Jo, tak tam nedolítnu prostě. Ale stejně furt nevíme jak, vole. Aha! Já už vím, Máro, jdu ti pomoct. Hele, zatím musím říct, že se v tom zlepšil, že už to vypadá jak Trollbox. Jakám tady na tebe? Wrong hole, extreme compilation. Okej, počkej. Tak hoši, já jsem nahoře už. Vole! Je. Yeah. Na mě se víc rozjet. Měl. Ale zase, ne, já vás tam půjdu chytat, hoši, jestli chcete. Bohužel ti nedám, support. Bohužel ti nedám pomocnou pecku. Dobrý, mám to. Už jste v tý? Ne. No, už jsme v já vás tady jdu chytat, když tak. Ne, Fast už tady je. To chytání. Tady, protože znám Máro. Dobrý, tak nemusím, máš pravdu. Máro je šikovný kluk, ty vole, Máro! Máme leda. Hoši, vidíte, kde je ten checkpoint, my musíme zase někam nahoru, no, vole. No, vidím ten checkpoint, tady je přede mnou. No. Ty to asi nepřeskočíme, tu díru jen tak. Tady je prostě...
Hrozně bude... neviditelných píčovin využíval. Nebude nic neviditelný, já jsem hrozně tady prostě za cukým. U tej toho má prostě milion, vole, neviditelnýho. Tak tady nic neviditelnýho není. Kámo, já vám říkám, že někde tady bude most, most přes tu díru tady. Uvidíš. Nebo ty vidět tohle? Jde. Ta děura vypadá nadějně. Kam pojedeš ty? Že jaká děura? Ne, děura. Já, je, tak já jedu vpravo, jo? Ty jdi vlevo. Maro, já do tebe strčím, prosím tě. Je trochu. Jo. Ještě trochu. Tak má rozeš píči. Já ještě trochu. Snažím se. Já se nakloním, abys měl větší hitbox. Dobrý, jsi tam. Dobrý, dík. Ty pišťal. Polisiel, fast, jo. Doprava, Penkem? Ale nedostal jsem se tam. Já jsem to, já jsem blbě, já jsem spad. Ty klidně jdi doprava. Takže já pojedu tady rovně teda, jo? Jo. Kam, jestli tam bude boost někde, já ho zabiju. Tady je trubka. Já jdu k trubce. Hele, tohle dává trochu smysl. Ne, já se spadl, já se spadl. Ne, já jsem taky spadl, víš. Já jdu teda úplně jinam než kluci. Tohle je jakoby cesta, když tak. Jako fakt? Jo, jo. Tak já půjdu zjistit, co je tady, aby... Nevím, jestli to... legitimní, ale dostaneš se sem. Tomu čekaj, čekaj pointu. Jo. Asi pojedu hoši radši za váma, když jsem to tady viděl. Jsem tu. Čeka point. Čeka, čeka point. Prdele, vole. Banana. Dobrý. Tak. Mám ho. Tak mi hoši řekněte, kde je ten boost, prosím, ať nejsem za debil. Tam, když vedle objížíš. Trubky, když objížíš trubku. Objížíš to uvidíš, no, neboj. Jo, jo, uvidím. Jo, fast, že tady podle mě jsi černý akorát rychle, jsi u checkpointu, jakoby. Já si taky myslím, ale já jsem to vzal trošku jinudy, víš? A kam v té trubce? Tam vpravo nahoře. Jo, tady je prostě dírka taková. Jo, jo, jo. Taková malá, no. Hlavně nevylítnu někam do piče. Tak, a když objíždíš trubku. Tamhle tu červenou, myslíš? Jo. Jo, tak já už budu radši couvat. Okay. A musím nejdřív doskočit. Počkej. Jo, tamhle, vole, tej tu bílou, vole, ne červenou, no. Bílou. Právě. Ty se líbí fasek, jak já jsem doskočil. No, já jsem skočil tam napravo nahoru. A pak to, pak jdu. Aha. Takže nevyskočíme ani doprava nahoru. Tak, a kde je ten checkpoint, já ho furt nevidím. Jsi tupec? Hoši, hoši, vy jste mi, jo, tamhle, vy jste mi ujeli, ale docela, nechcete na mě jako počkat? Jakoby, my čekáme, tady už není Může potom jak kam, tak kam. A jak jste se trefili na ten checkpoint, prosím? Normálně, ze silnice jsem si jel. Jo, tam je to... Tady je místo, jo, chápu. Ne, není. Já jsem se rozjel a hodil jsem joulou. Podle mě přes červený loop a fakt to střeli do ne, strany. Ne, ne, kámo, já trefil tu trubku. Dobrý, mám já to. Já jsem to střelil úplně hodně do strany. Já teď a vůbec nevím, kde jste, venče. Ale najdu vás. A, počkej, tady, že by. Jo, tamhle je checkpoint, už to vidím. Aha, já tam musím dolítnout. Chápu. A co na tom? Já jsem tady musel vjet na tu silnici, vole. A nebo? Zjišťuji, já zjišťuji svoje. Zjišťuji. Kurva, tady to skáče, hopsa, hopsa. Tak, mám checkpoint. Hopsa, hopsa, hisa, dobrandisa. A teď jdu teda zjišťovat informace. Ty pičo, kam jsem se to dostal? Padl jsem, fásťo. Já ne, ale kámo, tady je guloň, a kde byl? Koho? Guloň. Co to je? Guláš. Guloň. Nevíš, co je guloň? Ne. Guloň je guláš. Aha. To je tuleň z guleně? Ne. Guleň z tuleně. Aha, no. Tak to chápu. Když to zase vemu spodem, jak jsme to brali teď, a vemu to přes hořejšek. Ale tentokrát jí fakt udělal líp než předtím. To fakt jako musím říct, kamaráde, zlepšení. Mhm. Velký tak zlepšení. Tak to pracoval 5 až 6 hodin, a ne pár hodin, že? Jo, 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 předtím to bylo jenom pár, no. Pár je dva, ne? Kurva, tak se mental. No, něco plus ne, minus, mental. Ty už ale nenajedu takovýmhle stylem. Musím nějak spadnout patrně dolů. Ne, říkal jsem op... A jsem v piči. Nejsem. Ty vole! To jsi měl více rozjet, tak mě je země na píču. Kámo, mě je země na píču! Mě je sebe taky na píču. Ty nedokážu dát prostě easy věc, kámo, chápeš? Jak Pepík. Hej ty, Pepo. Dávám. Pepo, co tu děláš, machruješ? Protože ty. Protože neluxuješ. Piluješ. Aha, já myslel, že neluxuješ. Aha, tady moje chyba.
Počkej, já potřebuji být opatrný. Neudělám zbytečnou chyby. Chybu. Zbytečnou chyby? Tak. Zbytečnou chyby. A teď, kde je ten checkpoint? Tam. On je někde dole, ale... Za zdí. Hele, já to vidím následovně. Tam, čau, kluci. Oj. Kde je? Tady. Jo, aha, co tam děláš, vole? Ty pičo, co děláš, Máro? Prostě vyhladal mi facku, vole. Nic neproved, Máro. Uni! A proč? Tady je boost, vole. No a? Ty couváš, ne? To dej popředu. No to chce zkusit takhle. Jo, takto, Lens. Je tam checkpoint. Jo? Máš ho. Ho. Vede do něj červená trubka. Nebo možná z něj, těžko říct. Jako teoreticky by to takhle šlo dát, ale asi by se to boostu to dej. Protože ten boost už tě fakt dá moc raketu. Počkej, a co když teď skočíme ze zhora na tu červenou trubku? Já tam jdu zkusit skočit jak Mára tady na tu. Jo Máro, bez boostu sem skočíš. A hledám kde je ten... On je tam na tý... Jo vidím ho. No nejenom dole prostě. Jo tam na to skočíš prostě. Spadneš dolů. Ten boost už byl možná trochu moc. Je právě začátek. To byl Máro, to si trošku přepísknul. Ale jenom lehce. Ale dá se to, no, dá se to. Ježdím, nevím, jestli to takhle autor zamýšlel, ale jsem tady. Hele, je to Trollbox, můžeme si tady dělat to sem. Tak, má pravdu Marvex. No a teď je na druhé straně někde, vole. Pedej. Tvrdej? Pedej. Říkej mi, že to zase musím vycouvat tuhle píčovinu. Ty jste skočil na mé bez toho boostu tam dozadu. Jo, nemůžeš boostem, nemůžeš boostem. Boostem bys to přelít. Kámo, a teď jsou ty dvě červené trubky. Já jdu do levý. A jdu ji otestovat. Já jdu opravy. Ty vole, a pak se to rozděluje znova levá pravá. Já půjdu znova jsem do levý. To nedoskočil. To je nekalé velice. Ochu, ten no, týpek normálně skočit. Ty vymýšlí hieroglyfy na nás. Do... Oši, jsem zpátky v Trollboxu. Jo, dobrý, to je správná cesta. Jeďte doleva, doleva. Ty trubky. Takže levá je ta pravá. Čau. Levá je ta pravá, ano. No, ale teď nevím kam dál, vole. Kamo, můžeš mi vysvětlit, proč jsem to dvakrát přelít? Ty už tam nemáš? Ani, fakt jenom no, dropni, tam jenom fakt jako dropni. No, ale jo, v pohodě. To již neubezdím, pičo. Ty bez boostu. Nebezdí to, ale i tak. Já to přeletím aj bez boostu. Tuky neměl žlutý auto, proč máš jenom černý? Nevím, vole, mě se furt barví, já jsem ho měl červený před chvilkou. Čumáro, tej tudy se tam, jo, tamhle je checkpoint. Nahoře přímo? Jo. No, I see. Který kripl stavil tuhle tu mapu? Nevím. Určitě tak. Kouká na tohle video, tak můžeš jo, něco vzkázat. Jo, určitě kouká na tohle video, tak ho můžeš pozdravit. Když už tady děláš nájezd spíčo na trubky, tak vás mluví pořádně. Na to, Máro, tamhle bys přijel. Tamhle odsaď bys přijel, kdyby jel tím... Tímhle, jakoby. A jo? Tím druhým. Takže podle mě tudy jsme neměli. No, asi ne, ale jak jsi říkal, je to Trollbox a my určujeme pravidla. Je to tak. Tak, podíváme se schválně, kámo, nebude to tam dole třeba, Máro. Podle mě bude v černý trubce to ostan. Já zkusím do modrý trubky tady, ze spoda. No tak to jo, bude dole. Jsem kus kokota. Asi už to máš? Já jsem kus kokota. Tak nemá asi. Máro, mám to když tak, mám to. Zase dolů, že? Jo, do té trubky, do té trubky. A dneska jsem pat i Matia. Do jaký trubky? Do té modrý. Je tady modrá trubka. A jsem asi taky trubka, ochu. Tam kámo, jak jsem ti ukazoval, že tam tudy bys přijel, no. Tak tam je modrá trubka. Jo, tamhle. Jako není to špatný Trollbox, ale mohl být trochu jako... Mohl být trošku složitější, no. Tak jo. Ale už je lepší, kámo. Lepší se, je to super. Jinak kámo, mě lidi psali prostě do komentářů. Kde jsou ty časy, když vám Trollbox trval 40 minut? A úplně tak jsme lepší prostě, víš co, sorry. Doslova jsme točili Trollbox, se mě trval nám 35 minut. No, jenom spadni. Yes, pojď, to dáváš už, Fástio. Mně se totiž ani jenom nepodařilo zabrazit na ty víš. Couvej, Fástio, to nedáš asi. Ne. A když se pořádně rozjedu? No jsem magor, vole. Fástio, nebudu tě na tebe tlečit, máš ještě 30 sekund, neboj. Fástio, doleva jsem říkal! To už nesíháš stejně.
Pičo, to bych nestihl, vole, nikdy. Normálně tě vojebal ten Marvex. Kdybych měl ty vole nejrychlejší auto v GTAčku. Normálně tě vojebal ten Marvex. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu, důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch, no a mějte se krásně. Čus! Čau! Ahoj!